Milí diváci, vítám vás tady na ploše PVA v Letňanech, na ploše Pražského výstaviště, na stavebním veletrhu Forart. A zmiňuji to proto, že se budeme bavit o obou těch věcích. Budeme se bavit o stavařině a budeme se bavit o výstavišti. Protože na kraji výstaviště vzniká nový objekt, čtyřhvězdičkový hotel, který bude sloužit pro návštěvníky, bude obsahovat ještě další provozy, kdo jste teď přijel na výstaviště, tak bude vznikat další část. A o tom všem budu hovořit s panem Karlem Kolínským, který, nemůžu říct, staví ten objekt, protože vy ho vlastně sestavujete. My ho skládáme z hotových modulů. Takže, My už jsme si ten hotel vlastně předvyrobili v našich výrobních halách. ano. Pane Kolínský, co přesně vzniká teda na hraně tady výstaviště? Na hraně výstaviště vzniká nejenom hotel, ale v podstatě budova celá je ve tvaru L. Je tam hotelová část, je tam administrativní budova, mezi nimi je takové lobby část, je tam recepce, bar a v přízemí toho hotelu poměrně velká zajímavá restaurace, Vizovická. Jak jinak zkoumá modulár než Vizovická restaurace? Já musím říct, že ten hotel vzniká před očima a to nejenom, jak se to říká, jako protože roste před očima, jakože roste rychle, ale on roste i před očima našich kamer, protože s Komou jsme se dohodli, že tady máme časozběr, takže potom vlastně diváci i uvidí tu rychlost výstavby, protože samozřejmě z těch modulů ta budova opravdu kyne. Jak to je s architekturou takovýchhle modulárních staveb? Protože vy máte fantastické moduly v tom menším rozměru, ale tady prostě hotel, administračka, restaurace, to už je jako velká záležitost. Jo. Tak začnu tou architekturou. Tady úplně na začátku, před 4 tuším lety, byl první architekt, který tomu dal jenom jakousi skicu, řekněme objemovku a víc práce na tom prováděli potom lidi z No Limit Design, což je designerské studio samotného investora. To znamená, jak má vypadat fasáda, jaká okna, jaké barvy, co bude v pokoji, jaké má být provedení povrchových materiálů, tak to je prací toho No Limit Design. Jo. My potom už jenom přetváříme jejich myšlenky, jejich vizualizace do výrobních výkresů. S tím souvisí otázka, co vlastně ty moduly obsahují, když vy se snažíte předvyrobit vlastně u vás ve výrobě a co je potom potřeba dodělat tady na stavbě? Začnu ze široka. Největší výhoda modulárního způsobu stavění není cena, jak se někdy někdo domnívá, že to bude levnější, protože to je jakási skládačka. Ne. Největší výhoda toho modulárního způsobu je ta, že si v teple a světle výrobní haly vyrobíte, co nejvíc půjde. My říkáme 90%. Konkrétně v tomhle případě na staveniště přijížděly hotové vybavené pokoje. Koupelna, obložená, sprchové boxy, zařizováky, všechno už bylo instalováno, dokonce na podlaze byl koberec, obložkové zárubně dveře a zamčené pokoje. 106 pokojů jelo na stavbu. Já se bojím, že řeknete i povlečené postele. Postele tam taky byly, ale nebyly povlečené. Takže potom už je to jenom sítě, to znamená propojíte, tam je centrální chodba, takže propojíte pokoje s chodbou a tahají se rozvody typu elektro, vzduchotechnika, je tam složitá i požárně, totiž pro ty veřejné prostory. A dole v přízemí to gastro pro restauraci a pro kuchyni. No a potom, jak říkám, bude tam do L-ka ta budova, tak té druhé části administrativní, ta se začne montovat začátkem října, tak opět jako vzduchotechnika, je tam potřeba pro těch 100 nebo kolik tam bude lidí udělat kulturní prostředí, to už znáte. Je tohleto pro vás ta cesta k tomu, že vlastně, jak vy jste to říkal, na té osvětlené lince v klidu ve výrobní hale s lidma, o kterých víte, jak pracují. Bez vlivu počasí. Bez vlivu počasí. Tak vlastně jste schopný i těch dokonalých detailů, třeba toho interiéru, to, co na té stavbě potom leckdy pokulhává. Je to určitě ta výhoda, protože tam chodí zároveň mezioperační kontrola, takže i kdyby někdo nějakou chybu udělal, tak na ní přijdete velmi brzy v ten den na té směně. A ještě bych dal jednu takovou drobnou výhodu na té stavbě, když už to přijede
předpřipravené nebo z 90% hotové, tak my nezatěžujeme to prostředí okolí tím staveništím ruchem. My už jsme pak uvnitř, jsme schovaní uvnitř té budovy, kdežto klasická konvenční výstavba je zkrátka jak termínově delší, tak svým hlukem a svým provozem toho staveniště mnohem viditelnější, náročnější a zdlouhavější. Já vlastně pro diváky, jenom k tomu, co teďka vy jste říkal, tak doplním, že my jsme vlastně s Komou natáčeli dostavbu pavilonu v nemocnici v Ostrově nad Ohří a tam přesně jsme to ocenili, že to je vlastně přímé návaznosti a zatímco ten stávající pavilon běžně funguje, běžně tam jsou pacienti, probíhá jako běžný provoz nemocnice, tak vedle vlastně roste budova, která, když by se stavěla klasickou technologií, tak samozřejmě si to umíme představit, ten hluk a práh a prostě běžný staveništní proces a tohle se teda s tím vůbec nedalo srovnat. Takže to je to, co asi využijete i tady, protože výstaviště samozřejmě má plný kalendář a má nabitý kalendář, doprava kolabuje, to jste viděli sami. Ale ne kvůli vám. Ale my jsme to jenom taková perlička naváželi. Kolona kamionů přijížděla v den koncertu AC/DC, takže velmi taky zajímavá i logistika byla. Co se týká toho ostrovu, jak jste říkala, ta nemocnice v Ostrově, tak ona je napojená krčkem, takže v době, kdy my montujeme, tak pacienti o nás neví. Vy jste hodně hovořil o tom vlastně, jak je připraven ten modul, co se týká toho vnitřku. Ve chvíli, kdy se moduly sestaví do toho celého konceptu, toho objektu, tak co se vlastně dodělává jako zvenku? Pokud si investor nevybere, tak jak nabízíme častokrát takové ty lehké obvodové pláště, provětrávané fasády a to, tak, což je případ tady hotelu, tak je tam klasický zateplovák, takže se na lešení uvidíte pohybovat fasádníky, kteří dávají vatu a omítku. Takže v hotové stavbě ti, kteří prochází kolem budovy, nepoznají, že je z modulu. Potom už ji nepoznají. Aha. Ta vizualizace už je na našich stránkách vidět, ta zkrátka bude regulérní, jako trvalá budova. Poznají to uživatelé uvnitř budovy? Najdou detail, podle kterého by mohli poznat, že to není klasicky? Uživatelé ne. Poznáme to my postižení, protože tam uvidíme někde nějaké schované spoje, ale uživatel to nepozná. Aha. Když jsme hovořili o tom, že vlastně co nejvíce připraví předem na výrobní lince u vás v hale, co když si investor na poslední chvíli něco rozmyslí a chce něco jinak? V jaké fázi a jak velké je možné dělat změny ještě? Ono záleží, co to je za změnu, jaký druh té změny je. Pokud to bude nějaká, řeknu, viditelná designová změna, tak se s ní dá ještě něco dělat. Horší je to, když by tam bylo, já si vymyslím, berte to s rezervou, ale třeba operační sál nemocnice bude mít určité vybavení. Teď si někdo z doktorů vzpomene, že by tam mělo být ještě něco dalšího a na to je potřeba udělat takové, řekněme třeba plotny, zpevnění nějakých stropů nebo stěn, podobně, tak tam je samozřejmě potom otvírání stěn nebo dodělávání na místě. To by bylo dražší a delší. Takže odpovím konkrétně. Změny jsou vhodné dělat pouze do odsouhlasení výrobní dokumentace, protože pak už to jede jako linková výroba. Když si představíte výrobu aut, tak je to podobné. Auta vypadávají každou minutu, nám každou hodinu modul, no, tak asi tak. Je vaše modulární výstavba recept na nedostatek bytů, potřebu nových hal, potřebu nových školek a škol? Začnu to, rozdělím ten segment, školky, ta školská tématika. Někdy v roce 2008-2009 jsme udělali první školku tady v České republice. Myšlenku jsme nevymysleli, myšlenku jsme převzali ze Skandinávie a z Beneluxu, ale tady byla taková ta křivka populační, byla velmi nahoře, 120 000 novorozenat ročně a podobně. Tak tehdy to začalo, ale co se týká těch bytových domů, tak to, co vidíme zase Benelux, západní Evropa, Skandinávie, tam je to velmi běžná praxe. Ostatně i ten hotel, o kterém jsme mluvili před chviličkou, tak my třeba máme v Paříži čtyřpatrový hotel už skoro 10 let, už před 10 lety tam stál.
ale tady nedozrálo, řeknu, možná to zkostnatělé lidské myšlení české. Jo? Pokud tam nenalijete beton, tak to není pro českou mentalitu objekt. Jo? Ale jak vidíte, dřevostavby už se rozjíždí, modulární výstavba věřím, že půjde dál a dál. My na tom pracujeme 30 let a je to trpělivá, dlouhá cesta, co se dá dělat. Ale byty ano, jo? Ptala jste se konkrétně na byty. Bytové domy je téma doby, dostupné bydlení. Tady bych jenom chtěl podotknout, že není potřeba se honit za náklady té stavby, že je potřeba se dívat i na to, například, že to může stavět obec nebo město. Že je potřeba, aby se ty obce a města nebály. A to my jim zase vysvětlujeme, aby oni si postavili ten svůj bytový dům, ve kterém můžou svoje učitele, svoje, já nevím, lékaře toho města a podobně ubytovávat za nájemné, které je poloviční oproti těm tržním, když to postaví developer a potřebuje tam nějaký svůj zisk. Dobře, tak to byla výzva pro města a obce. Já musím říct, že my jsme tady ve včerejším jednom rozhovoru měli pana Nouzu, prezidenta Svazu podnikatelů ve stavebnictví a já jsem se ho ptala, jestli v jednotlivých volebních programech, které všechny řeší bytovou krizi, tak jestli tam vidí ten recept, ale on bez pardonu řekl, že teda tam ty recepty nevidí, ale vy ho nabízíte. Takže to byla výzva pro města a obce, které takovýmhle způsobem velmi rychle mohou vyřešit tu situaci. Jenom se ještě zeptám, protože pro města a obce vlastně jsou nějaké pobídky, nějaké dotační tituly na vlastně tohleto jakoby sociální bydlení. Vaše modulární výstavba se do toho vejde? No ono to není na tu modulární výstavbu. Hlavně ve státním fondu podpory investic je 7 miliard, to je první krok. Obec a města můžou získat 35%. Na další, teď se přiznám, že nevím přesně tu částku, kolik procent, ale na další část dokážou získat tu vládní podporu ve smyslu minimálního procenta úroku, sazby úrokové. A objekt stojí rychle, takže vlastně nájemné se vrací rychle. Objekt, když to přeženou, bude za půl roku od objednání od podpisu smlouvy. Jo. Takže vrací se to nájemné velmi rychle. Jo. A musím i takovou tu obezličku, jak se říká, ať si to ti politici vezmou za své, mají to v předvolebním programu a stihnou to i postavit. Stihnou to během 4letého období. Když už jste teďka na závěr rozhovoru, když už jste zmiňoval ten čas vlastně, že za půl roku může mít město nové byty, jak jsme s časem na tom tady na Letňanském výstavišti s hotelem? Jak to tam je s časem? Kdy jste začali, kdy předáváte a kdy tam vstoupí první host? Nebo jak je tam ten časový plán? Aby jsme si ukázali tu rychlost výstavby. Začátkem července začala montáž hotelu. Teď v závěru září, 3., 4. týden, bude umožněno prvním ubytovaným se ubytovat, nebo prvním hostům se ubytovat. Začátkem října začne to ABčko, takže celá budova ve tvaru L, nějakých 280 modulů, bude hotová do konce roku. Takže červenec, srpen, září, říjen, listopad. 5 měsíců, 6 měsíců hotovo. Tak to je skvělý. Tak to držíme palce. 4 podlaží, neděláme si ambice navíc. Takže teď jsme v září v polovině vlastně výstavby. V polovině celé budovy, ale hotel už se blíží ke konci. Tak já, pane Kolínský, děkuji za rozhovor, děkuji za to nadšení, děkuji za tu inspiraci pro města a obce a my samozřejmě s kamerou Estav TV sledujeme dál výstavbu a zpracujeme pro vás, milí diváci, nejenom časozběr z té výstavby, ale samozřejmě i potom tu krásu z toho předávání, ty detaily, které tam budou a ze kterých je možné se budou těšit nejenom hoteloví hosté, ale i hosté restaurace. A samozřejmě i investor, který tam bude mít svoje zázemí. Takže děkuji vám za rozhovor, ať se vám daří. Já děkuji za pozvání, díky. Tak jo, dějte se.